Vítám všechny tankisty v dalšího videíka ze hry World of Tanks. Máme tu začátek nové minisérie, ve které společně otestujeme speciální klanové tanky. Pokud jste viděli předešlý video, tak určitě víte o tom, že se mi v aukci podařilo získat Chieftaina takže dá se očekávat, že společně čífty naotestujeme a to se i v rámci této minisérie stane. Mám tu pro vás totiž takovou minisérii, ve který prostě postupně projdeme všechny ty desítkový klanové tanky, prostě tanky, které pocházejí z klanovek a aspoň teda ty, co už jsem získal, společně otestujeme na bojišti. S tím, že vlastně mám všechny, kromě jednoho, už mi chybí jenom Objekt 907 a ten snad získáme příště. No kdo ví. Každopádně, jestliže máme tolik klanových tanků, tak rozhodně je co testovat. A vezmeme to pěkně postupně, tak jak jsem je získával do garáže. No a to zde znamená, že Chieftain vlastně bude až nakonec. Bude to taková třešnička na dortu. Prvním tankem klanovým, aspoň teda desítkovým, který se mi podařilo kdy získat do mojí garáže, je VK7201K. Takže pojďme na německý tanky. A rovnou teda na těžký tanky samozřejmě, tam můžeme zůstat, že jo? A tady to máme, VK7201K. Velice zajímavý prémiový tank, který jsem právě z těch desítkových získal jako první do mojí garáže. V této sérii si nejenom, že otestujeme tyhle tanky přímo na bojišti, ale řekneme si vlastně i něco o jejich historii a jakým způsobem přišly do hry a nakonec jakým způsobem jsem je já získal do mojí garáže. Dobře, začneme historií, kterou nám tady napsali, což znamená jakoby, jo, tou reálnou historii, Jasně. Tělech tanků určitě jezdilo na bojišti, o těch muselo být. Takže co nám tady k tomu vlastně napsali, jen tak jako pro zajímavost. VK tedy super těžký tank se zadním umístěním věže, vyvinutý firmou Krupp. Nové vozidlo mělo mít silnější výzbroj a posilný pancíř ve srovnání s VK 7001. Existovaly pouze plány. Jo, takže hold, asi s tímhle tankem to <laughs> v reálu asi moc nedopadlo, ale spíš se pojďme zaměřit na to, vlastně jakým způsobem přišel do hry a tu jeho herní historii. Tenhle ten tank vlastně přišel do hry jako druhý klanový tank po M60 se hnedka a přišel hnedka v druhý klanový kampani. Tehdy náš klan, mám pocit, že tu kampaň možná i zkoušel, ale to byla doba, kdy náš klan měl nějakých, dejme tomu, 20-30 lidí, takže jestli jsme vůbec něco jeli, tak ani jsme to asi nejeli v plném počtu a tehdy ještě jsme mohli desítkový týr je třeba s osmičkou, sedmičkou a to jsme taky jeli, protože jsme měli třeba, já nevím, 4-5 hráčů s desítkou a to je všechno, jo, zbytek prostě doplňovali nižší týry. Takže samozřejmě v té době, kdy se o ten tank bojovalo, bylo pro nás nemyslitelný ho vybojovat. Postraho ho získávalo, myslím, jenom top e, 3000 hráčů, takže v tu chvíli to tehdy nebyla žádná šance pro nás. No ale tak posunuli jsme se trošku dál. Tanky už získává více hráčů v těch klanových kampaních, i když teda kdo ví, jak se to bude vyvíjet dál po té poslední klanové kampani, co byla. A VKčko jsem tedy do garáže nakonec získal až při klanové kampani, pokud si to pamatuju dobře, kdy poprvé do hry přišel Chieftain a ještě k tomu teda přes aukci. To znamená, že to byla klanová kampaň, kde ještě stále náš klan nedokázal uspět v té klanové kampani, nedokázal prostě umístit se na nějaký dobrý pozici, ale už to byla ta doba, kdy přicházel do hry Chieftain a tehdy prostě byla aukce, bonová aukce a já jsem tehdy šel dražit VKčko. Takže já mám pocit, že možná ještě dokonce nějaký prastarý videa na mém YouTube kanále můžete o tomhle tom najít, jo? že tehdy prostě jsem dražil VKčko a že se to teda nakonec vydařilo, jak vidíte sami. Myslím, že já to tehdy stačilo nějakých 30, 40 tisíc bonů. Tehdy ještě nebylo tolik bonů mezi hráčema a i když to byla aukce teda jenom s tisíci vozidlama, tak to nebylo až tak těžký vydražit. Takže Vím, že ten, ten tank jsem tehdy získal z aukce a mám pocit, že to právě bylo při klanové kampani, kdy poprvé přišel Chief. A jestli si říkáte, sakra konvi, proč si už tehdy nevydražil Chief a proč si čekal tak dlouho, no tak e, jako tehdy jsem nemohl vědět, jaký Chief bude a že až tak moc změní hru. A po VK -čku jsem toužil už delší dobu. V tu chvíli vlastně bylo možnost vybírat jenom z M60, ky VK, -čka, 907, Myslím, že 121 Bčka a toho Chieftaina, který jako přišel v tu chvíli jako novej. Pokud si to plátu dobře, jo je možné, že se trošku měčem budu plíst, ale myslím, že takhle nějak to bylo. No a jako z těch tanků jsem měl jasno, to prostě VKčko pro mě bylo jasný, protože britský tanky e, nejsou úplně většinou jako mě nejoblíbenější a zároveň jsem chtěl těžký tank, takže jsem jako tam neměl moc z čeho vybírat. Takže VKčko. Já jsem ho získal z aukce, Tehdy bohužel ještě náš klam nebyl schopen ho vyhrát nějakým jiným způsobem. No a tady už ho teda máme. No, VK 7201K i se speciálním maskováním. E, že to nevypadá moc speciálně, no nevypadá, ale je to fakt speciální maskování, který k tomu tanku dokonce patří. To maskování se myslím jmenuje Veterán. Tady ho máme. Ano, kamufláž Veterán. Jako jo. To maskování je fakt slabý, takže si tam dáme nějaký lepší. Jo, tohle je o dost lepší. Právě s tímhle maskováním vyrazíme dneska na bojiště. Ještě než spustíme první bitvu, mám tady nějakou pětiskilovou posádku, busty na hábka jako vybavení, nabíje a ventilaci 15 APček, 15 goldů, 5 Hček a malý spotřební doplňky, to si myslím, že stačí. No a můžeme teda jít na první dnešní bitvu s VKčkem, uvidíme jak se nám bude dařit. Svátý miniserii bych zároveň na konci chtěl porovnat vlastně všechny ty tanky, protože s každým z těch tanků si dáme tři bitvy a chtěl bych na konci série tak nějak jako sečíst, jak se nám s jakým zadaří, jo, sečíst poškození prostě, kolik poškození dáme s VKčkem, kolik třeba, já nevím, se s 121 na Bčkem a tak dále a tak dále a uvidíme, který tank z toho vyjde nejlíp. Samozřejmě jako není to nějaká statistika, která by nám něco říkala, protože záleží na štěstí, záleží na matchmakingu a záleží na tom, jak se nám bude dařit, jo, ale jen tak jako pro zajímavost, některý tank vyhraje tenhle ten damageový souboj v této miniserii, jsem na to docela zvědav. A od VK mám dost velké očekávání, protože VK je prostě tank, který mám fakt rád a který mi docela i sednu. Máme tady teda první bitvu a to na mapě Ruinberg, desítky, devítky, osmičky, velice dobrý matchmaking, jenomže problémem je, že oni mají Erko. Ha, počkat. Pro nás to zase takový problém není. VK7201K je totiž naprostý ničitel Erek kvůli tomu, že má dost vysoko posazený dělo. A díky tomu pancíř Cíř RK jako by ani nefungoval. Teda v případě, že nabijeme goldy. Zatím tam dáme AP, protože je tu spousty osmiček, jsou tu devítky. Na ty asi goldy úplně nepotřebujeme. Ale na druhou stranu nebudu se bát, když tak nabít i ty goldy. Jinak pokud bychom si něco měli říct o parametrech tohoto tanku, no, s tím vybavením, který tu máme, 2750 HP, to je docela slušný, ne? Poškození na ránu 750, Průbnost na AP 246, to už je slabší, a na goldech 350, což je asi naopak extrém, ale goldy jsou heaty, což může někdy dělat trošku problém. Ono, když bychom to chtěli fakt jednoduše schrnout, tak VK je taková pohyblivější E100. Jo. Vždycky jsem měl VK i radši než E100, teda. Mimochodem, tak zkusíme tady. No, moment. Jo, dobrý, ten je, až zahru, ten je v pohodě jenom trošku agresivně, zdáme si první ránu a taky hnedka hoříme. Jo, to je zajímavý start ovšem. Já jsem se nechal rozhodit tím Erkem, že jsem se bál, že je tady vepředu, což by bylo dost nepříjemný. Mimochodem s VK jsou vlastně trochu problémy ohledně pancíře. On ten pancíř je dobrý, ale je těžké se vybrat, jakým stylem vlastně na ten pancíř hrát. Věc prostě tak, že vám nepřítel vidí celý předek a nebo to hrát na bok. V případě, že hrajete na bok, tak pokud vás trefí podvěš, tak vás prakticky vždycky probijou. Tam je jenom šance, že prostě vás netrefí, protože nebudete tak moc vidět. Pokud jdete na ten předek, tak tam je to takový zase nejistý, jo, je to nespolehlivý. No věc s tím grillem, dostal si nám spojence a za to si zasloužíš pěknou ránu. Jako odměnu, <laughs> No dobře, a budeme muset pomoct hlavně tady s těma, jak jsou vepředu, no. Počkáme chvilku, až přestaneme svítit. S tím grillem se teďka už úplně nechci přestřelovat, když nás čeká. Určitě bychom dostali a nejspíš by nás i probyl. Pěkná rána, 775. A devítkově stíhá, nás dingnul, super! Já teda s tímhle tankem většinou upřednostňuji právě to, že vyjíždím na ten předek, což mi vyhovuje víc, protože opravdu ty boky pod tou věží už jsou tak prostě proflákný mezi hráčema a, a probije vás tam fakt každý, že ah, to už se dneska moc nevyplatí. Ten, ten tank dřív měl i docela zvláštní úpravy pancíře, kdy vlastně v některých aktualizacích měl pancíř trošku jiný, trošku jinak dělaný a jinak silný. Jinak vážně? Doufal jsem, že nám neuvidí už ten bok, ale to nám trošku nevyšlo. Pěkná rána, jako zatím tak trošku šikanujeme ty osmičky, jo, ale tak někdo je musí skročit, že jo? Máme 3075 poškození, 1117 zápek. No, nesmíme dopustit, abychom dostali další ránu od toho grilla, to je jistý, protože potom jako kdo pomůže porazit to Erko? Druhá desítka naše byla zničena téměř okamžitě. Dobře, nesmí mě trefit ten grill. Ale potřebuju pomoct nějak týmu. A, to je situace, tak chvilku počkáme. A možná by to chtělo... Jestli ten uh, prototyp vyjede tak moc, že bych ho mohl trefit bez toho, aby mě sundal ten grill. Ne, nebudem to riskovat, ne, ne, ne. Opravdu další ráno toho grilla nepotřebuju. Je to ale 3-5, mám pocit, že to stejně bude porážka. Nevím teda, jaký poškození má ta druhá desítka, jo, ale mám pocit, že moc velký asi ne. Že ještě my z toho vyjdeme docela dobře. I když tady jsme teďka na tomhle místě docela zaseknutý. Že to jako nikde moc nehejbe. No jo, naše chvíle na to si střed bude, až nepřítel prorazí trošku dál, ale to už může být docela pozdě, vzhledem tomu, že 16. 16,51. Počkám na ten stíhač, si pojede dopředu. si pojede na toho spojence. A zkusím další ránu. Viděl bych to ale, že vystřelíme ještě jedno AP a půjdeme na goldy, jo? Je to 4-6. Pojďme udělat co nejvíc pro to, abychom tu bitvu otočili v náš prospěch, aby se to třeba ještě vyhrálo. Erko teda už má jenom 1200 HPček, ale ta chvíle, kdy se s tím utkáme, nejspíš přijde. Pokud na straně jak zázračně nepřejede ten grill, a ten si myslím, že dopředu nepůjde. No, tamhle to musel asi nechce moc vlíst. No, tady máme docela dobrou pozici, můžeme to opatrně zkusit proti němu. Aha, já myslím, že je trošku víc vepředu, no tak nic. Tak, chvilku počkáme, jen tady trošku... No, nechci na ten bok, jo, opravdu. Chci spíš hrát na ten předek, věřím mu prostě víc. tak čekáme, no. Čekal bych, že ten jejich stíhač by mohl vyjet. Tím, že má plný HP, tak by se nemusel bát. Jejich Erko tam ale docela šredně prohrává. No, pokud by ztratili Erko, mohli bychom ještě pořádně zamíchat s touhle bitvou. Navíc je to 6-6. Šance určitě ještě je. Dobrý, IS-5 máme. Když jako dát za 26 není zrovna výkon, jo, ale tak... Na druhou stranu takhle jí tam trefit, no pěkný, pěkný. Nabíjí se nám ten gold, kdo ví, jestli ho budeme potřebovat. A tím, jak dlouho nabíjíme, tak jako nemůžeme si úplně přebíjet náboje, jak se nám zrovna zachce. Osuneme si trochu dopředu, ale... Ne, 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 počkat, počkat. Ten už je spotlom přes toho spojence, no jasně. Dobře, to TDčko tam utloukli, ale... No, snad i to Erko, když tak zvládnou. Já tam nechci projíždět, protože se bojím, že by mě dostali z prostředka. Navíc to, co je uprostřed, tak to se pomalu asi sune na naši základnu. Tam se když tak budeme muset vrátit to bránit. Myslím, že s tímhle tankem tam můžeme však udělat docela dost. Mm, ale to Erko tam... 80. Bylo by fajn, kdyby ten Jack Tiger dorazil to Erko. On by s tím neměl mít problém. Super. Tak to bychom měli GSOR vyřízený. Nabijeme si zpátky AP, jo. To Erko tam teďka dorazili pěkně. A to znamená, že už Goldy nebudeme potřebovat tady. Takže proč zbytečně riskovat, že ty hýty nám sebere nějaký nepřátelský pás, že jo? To s AP máme větší jistotu na průraz v tomhle případě. Dobře, tady velice opatrně. Kvůli tomu prostředku. Dobrý, pěkná rána, 740. No, Davida, tohle to startuje fakt dobře. Máme tu teprve první bitvu z dnešních tří a už máme 3864 poškození. Dorazí ho tam spojenec? No, dorazíme ho my. To je jistější. Třetí zničený tank a překročili jsme 4000 poškození. Dobře, tak těch osmiček se asi bát úplně nemusíme. Zkusí to vět, možná jo. A já budu mít když tak dost malou šanci na to, že ho trefím. Takhle když jako jedeme zrovna, když se pohybujeme. Ten zaměřovací kruh za jízdy je opravdu dost velký, tyjo. Tam by se vyšel skoro celý nepřátelský tým. Pěkně. Tak to máme u 10. Čtvrtý zničený tank. A myslím, že poslední nepřátelé už dorazí spojenci. Jestli to ten čar futur tam zvládne. Jo, má ho, super. Takže první bitva je za náma, 15-10, krásný vítězství, ale byl to i výborný matchmaking samozřejmě. 4017 poškození, 264 asistence a 4 zničený tanky. Velice dobrý výsledek. Uvidíme ještě výsledkovou tabulku, jak na tom budeme v porovnání s našima dalšíma spojencema trošku se bojím, kolik nastřelila ta druhá desítka, mám pocit, že možná nula, ale nevím, uvidíme. Tak, moc pěkná bitva, vzorní tanky za třetí třídy a dokonce dvě menší medaile, paráda, týmové skory nám říká, že na poškození nejlepší z týmu, super. Pojďte se na to, a teda opravdu druhá desítka si moc nevedla dobře, no ale tak f 4005 je takový tank, se kterým se vám lehce může stát, že v nějaký bitvě budete mít nula poškození. Na zkušenosti jsme byli docela nízko, ale na poškození na prvním místě. Krásný. Tak jo, pojďme do druhý dnešní bitvy s VK 7201K. Uvidíme, co nás ještě čeká dneska. No, lepší matchmaking už asi ne, ten si ani nedokážu představit. Tam ani nebyly artiny, jako jo. To bylo hodně dobrý. Ale vždycky je potřeba dávat si pozor, jo. To, že jste prostě, jako by ten tank na vrcholu, tak to neznamená, že byste měli jen tak prostě vět mezi nepřátelé a hurá, jdeme na ně záleží podle situace vždycky. Tak máme tady bitvu na mapě letiště, desítky a jenom desítky a dvě arty na každý straně. Tohle bude složitější. Když vidím ty jejich desítky, AMX M454, objekt 277, objekt 75 no... Trošku se bojím, aby naše APčka stačily, ale tak zkusíme tam nechat a uvidíme, co se proti nám postaví. Jako nejtěžší na probití s tímhle VKčkem by bylo to AMXO anebo Objekt 75 Ačko. Ostatní bychom snad tak nějak, no ještě teda v té, no. To no, taky se úplně neprostřeluje jednoduše. No uvidíme. Uvidíme, co nám tahle bitva nachystala. A taky naši spojenci. A jejich tým, samozřejmě. Ty dvě artiny, no, ty nám asi nebudou dát moc velký poškození, ale Neustálý ochromení taky zrovna nepotěší. Jako pozice, kam je úplně jasná. Na tohle místo jezdím strašně rád, jakmile mám nějaký tank, který má aspoň trochu nějaký pancéřování. Jo, nějaký stíhač trošku víc pancéřovaný, nebo právě nějaký těžák. Tohle je moje oblíbená pozice. Pozice číslo jedna. Kratička, nevím, kdo střel toho leoparda. Jestli to byl někdo neviditelný, nebo jestli si nechal dát od toho Bčka tam? Dobře, jedeme za Leopardem. Už jenom to, že Leopard hraje agresivně, je docela neobvyklý. Cením odvahu. Uvidíme, jaký bude výsledek. Tak pozor. No, bylo by fajn střed někoho tam nahoře na 750 a stáhnout se. Jako, střel jsem na Petna, ale dobře dostalo to pro geto. To už mi jako tak nějak jedno v tuhle chvíli, do to tam chytí tu ránu. A oh, ten Leopard to nezvládl moc dobře teda. Ale ne, jde nám sem zrovna ten objekt, u kterého bude problém ho vůbec prostřelit. Oh, ale takhle by ani on nemusel prostřelit nás. Dokud nás nestřelí neviditelný tanky zprava, tak je všechno v pohodě. Super Conqueror. No jako já to vidím, takže vystřelíme ještě jedno AP a půjdeme na Goldy. Abychom měli jistotu. Haha, pěkně. Za 800, ještě jakou na damage jsme mu dali. No krásný. Tak 121 B bychom měli. To by nám tam jinak docela dost překáželo. Jen se bojím, že teďka na jeho místo najde ten Super Conqueror a schová se za něj. Což by nebylo dobrý. Byl by pak docela problém ho prostřovat. Eber. Eber nás střílí. Dobře, toho se asi tak moc nebojím. Pěkná rána, na 720. Ale ne, ale Mixo. Dobře, Eber nás dinglo a to i vlastně je nás dinglo, takže super. Ustupujeme. Ještě víc samozřejmě. Jako mohli bychom najít úplně dopředu, tam jak padl ten náš Leopard, tam bychom se asi dostali, ale tím, že tam je to Eber, tak jako bych se věnoval těm nahoře, co tam jsou. Tak by mě to Eber střílelo dozad. A nebo do boku a tam už by mě samozřejmě prostřelovalo. Je hezky, že mě neprostřelí zepředu, ale z boku nebo ze zadu je tenhle ten tank úplně papírovej. Takže jako. Tady opravdu záleží na tom, na koho se otočíme. Ono je úplně ideální. Je když s tímhle tankem můžete vědět jenom na věž, ale to vzhledem tomu, jak je dělaný a že nemá moc dobrý sklopení děla, není úplně možný. Jenom výjimečně. Dobře, já přeci jenom ustanu aspoň tady vepředu. Pěkně! Šiftej dostal asi 700, no. Ne, to AMX jede dopředu. A to asi chytí spojenec, ne? Za 108. Váže to AMX tam dalo H Teď pocítí naši zlobu za 795. Jo, možná, že e se jsem nikdy nepřišel na chuť, ale tohle VK, <laughs> to je pořádný tank. Goldy tam ještě necháme. Tím, že ten nebyl takhle lepší, tak teďka už bude svítit, když nás bude střílet. A teď mě asi teda trefí dozad, jo, ale... To AMX se bych rád dorazil. A nebo to Super Conquerora. To už je tak nějak jedno. Kdo z nich to bude? Brutální poškození, jo. Naprosto brutální poškození. Mám pocit, že testování tohoto VKčka nasadí lačku pro celou tuhletu sérii velice vysoko. Kdykoliv budu chtít vědět a dát jim nějakou ránu, tak mě trefí ten EBR za 400. Takže otázkou je, zda se to vyplatí. Řekl bych, že ne, protože mě může trefit ještě to AMX a kdo ví, jestli na neprobije. Ovšem v tomhle... No, tak. V tomhle případě je to trošku jiná situace, ale dobře. Jinak máme nasvícení ebra, super. Jemu dejte spojenci. Díky tomu, že jede pryč, my se můžeme posunout a začít bojovat s objektem 75 a v případě, že bychom tam měli AP, tak tohle by byl fakt těžký soupeř. V případě Goldu ho probijeme. Tam ještě ale pro to. Dobře, musíme něco dělat, jinak nám ta Artyma bude dávat furt. No jo, ale já tady moc nevymyslím s ním, a prostě jedem. Dobrý. No, ale s uhnout aspoň tomu progetu? Jo, super. A samozřejmě teďka spojenci dorazí toho objekta, než nabije. Dobrý, otáčí se jinam, tak to nás už nemusí zajímat. <laughs> Jenomže furt máme ochromení od těch arty, no. No, tady to trošku problém s těmhle BCčkama. Tak jo, vezmeme to rovnou dolů. Nejsem si jistý, jestli to progeto zůstane nahoře. Ne, jede dolů, ale mm, z toho stejně nebudeme nic mít. To tam jsou na ten kranvágen, to je jistý. Ten ho totiž chytil zrovna na dost dobrým místě. No, v tuhle chvíli máme 5099 poškození. No, ale. Mo by ta rána dokonce i letěla, ale i do toho vědět, jo. Letěla by jako dobře, že by trefila. Při ochromení a při tomhle všem, jako. No, dobře. Každopádně máme 5099 poškození, 1221 asistence, dva zničené tanky. To je velice dobrý výsledek zatím jako fakt super. A to ještě je šance, že dáme nějakou ránu, i když ta šance je docela malá, si myslím. Tohle už je jako má situace, kdy ty nepřátelé se spotnou a vlastně hnedka je po nich. A ještě furt nabím kvůli tomu zranému nabíječovi, no. A ah, ty artiny. Co jsem jim udělal? no jo, co se dá dělat? Ale bcčka to má sebou a zbývá jenom Eber, který ještě bude chvilku sice natahovat tu hru, ale výsledek bitvy už nedokáže změnit. Vítězství je opět naše! A to s velice pěkným poškozením! Nevím, jestli budeme první na poškození tady, ale myslím si, že mezi prvníma třema budeme určitě. Jo, to jako, si myslím, že je jistý. Ale v případě desítek tam nikdy nevíte, jestli budete první na poškození, protože tam prostě mohl někdo zahrát fakt epicky, mohl se dostat na nějakou superovou pozici. Máme tady v týmu Kranvágna, Chief Taina, takže tady jsou tanky, které by mohly mít extrémní poškození. Nebo i Leopard může mít extrémní poškození, jo. Jako, takže tady člověk nikdy neví. Tak, co z toho bude? Teda neví, dokud nevidí výsledkou tabulku, že jo? <laughs> to je jasný, my se za chvilku dozvíme, jak to teda vypadá. Máme ocelou zeď, což je pěkný. Zony tanky za třetí třídy a čtyři menší medaile. Super. A ty moje skoro nám říká, že na poškození nejlepší, dokonce i na zkušenosti. No, výborný. Tak, tohle mě fakt těší. a docela dost premií jsme získali. No, proč ne? Jdeme ještě do třetí a poslední dnešní bitvy. Ale už teďka jsem s testem VKčka maximálně spokojený. A u té první bitvy nám i dost přálo štěstí, že ty rány hodně dobře trefovaly. Jo, tady u té druhé to bylo takový prostě, že jsme většinou stříleli na jistotu, ale u té první bitvy tam nám hodně přálo štěstí. Jinak to dělou tohle tanku samozřejmě není příliš přesný, jo, takže... Proto mluvím o tom, že v té první bitvě jsme měli právě takový štěstí. Celkově se dá ale o VKčku říct, že... Z těch klanových tanků, který se dali získat, jo, tak... E... Když to převedeme teďka na klanovky třeba, protože je to klanový tank v podstatě, že jo, pochází z klanovek, tak na nějakých těch uzavřených mapách je to vlastně z těch všech možných dostupných kalnových tanků druhý nejpoužívanější. Hnedka počítej nový. V případě otevřených map pravděpodobně 907 je ještě před VK a ty ostatní prostě nemají šanci před VK dostat. Na závěr tu máme murovanku. Desítky na obou stranách, žádný artyny, což mi vůbec nevadí, ale mapa. <těk> tak tuhle mapu fakt nemusím. No pojedeme tam, kam si myslím, že by Heviny měly jezdit a doufejme, že tam budou nějaký spojenci. Tuhle mapu mi neskutečným způsobem zhnusili jak klanovky, tak hodnocený bitvy, kdy prostě na hodnocených bitvách ten tým skočí na jednu stranu, a na klanovkách zase vlastně ta mapa, no měli jsme hodně failů při poslední klanové kampani na ní, takže proto. Uvidíme, jak se nám zadaří teď. Ten Ebr nejde až k nám snad, ne? Ne, už to otáčí, už jsem si říkal. Že by vyjel až tady u nás. Občas se najdou hráči s Ebrem, který prostě jen tak vědou mezi hráče a... Jen tak prostě něco zkusej. A ta tam není příjemná. Pěkně! Tak tohle bych nevěřil, že trefí. No o, za 730 hápek. To docela pocítil, protože to jsme mu ukradli víc jak polovinu hápek. A zbavit se Lighta, který je tady, by bylo dost dobrý. Na to nějaký spojenec dorazí? A nebo budeme mít šanci my opět? Hm, tam už asi nezačím barákem. No, ty nepřátelský tanky mají dobrou pozici. Je to docela odvážný, že jsme až tady. Ale já většinou s těma tankama jezdím dost agresivně, protože to mě baví nejvíc. No tak, pojď pěkně! Máme tu mantikoru, jo, já úplně nevím, jak je to možný, ale dneska nám to lítá úplně samo. Takhle bych si to představoval úplně s každým tankem, každou bitvu a bylo to úplně super. Máme zatím 1400 poškození, to znamená za vlastně celou tu mantikoru. M38 Peton tam nemá úplně jak vědět, abychom ho neprobili, takže to by mělo být taky v pohodě, když tak. Tady nám ale prorážej. Hmm, Kerana už nestihnu. A dostali jsme munici, pozor, ústup, ústup, ústup. Ah, Petenci Petr si asi neuvědomil, že jsme ještě nevystřelili. Super, dingnul nás. Jo, prostě podle mě je lepší hrát víc na to panceřování zepředu, než na ty boky. Jako jasně, občas se můžeme takhle lehce natočit, že jo, jo abychom i ten přední pancíř měli aspoň trošku zkosený z toho pohledu nepřítele a z toho místa, odkud letí ta nepřátelská rána, ale nesmíme to přehánět. No, Petan asi znova hned tak nevyjede. Jenomže, i když ho tam někdo furt svítí, tak ho asi ani nedokáže zrazit. To bude ten objekt, ne? Tak úplně nevím, co tam z toho Petna vidí, ty jo, jaký kousek. Jestli nějaký pás jenom třeba? Grilly ne, základně, to vypadá, že možná ani nehraje. No pojď, pod s tím petnem. Hmm. Hádám, že něco podobného, co vidíme teďka my, vidí ten objekt 284. Tak už ani on nevidí, tak nic. Už nikdo z nás nevidí toho petna. Tak to zkusíme ještě trošku dopředu jednou, spojenci nás snad docela kryjou. Tam je ale problém to metko, který tam stojí vzadu. Jestli tam teda ještě stojí. No, dobře, dobře, tak zahrajeme to agresivně a najdeme si tady k té budově. To by mohlo fungovat, jako, je to 7-1, jo, bitva běží. Zatracený kranvagen. chytil mě ve fakt dobrý moment pro něj. Hmm, ale musíme jet, pokud si chceme ještě něco nastřílet. Je to 8-1, takže tahle bitva opravdu už pomalu končí. Kranvagen by měl nabíjet. On už má nabito? Aha. Aha, tak to jsem se trošku přepočítal, ale dobrý den, nás. No, ale se mě probl ten peton. Ne, ten peton mě dorazí. Škoda. No, nedá se nic dělat. 2913 poškození, 212 asistence, jeden zničený tank, no opět velice pěkný a bude to zase krásný vítězství. No tak jako tři bitvy, tři výhry. Do toho jako fakt dobře nám to lítají ty rány teďka, to je krásný jo. Skoro až škoda dát jenom tři bitvy, ale tak zase nemůže tohle video být, že jo, dvouhodinový. To by asi úplně nebylo super. Tak jo, počkáme si na výsledek této bitvy. No dokonce máme i epickou odměnu, ale tak to je super, ale no, dobře. Proč ne, to je takových věcí. Důležité je, že to teda opět byla výhra a týmové skoro nám říká, že na poškození zase nejlepší. Jo, 2913 poškození a zase nejlepší na poškození to je šílený. Ale to úplně super samozřejmě. Na zkušenosti teda to bylo horší, ale dobře. Poškození top. Takže tohle jsme měli tři bitvy s VKčkem, Já si myslím, že všechny tři byly velice dobrý. Za mě jako fakt super a já si ještě rychle spočítám, kolik jsme vlastně ty tři bitvy dali poškození. Takže nakonec za ty tři bitvy jsme vlastně šli přes nějakých 12 000 poškození, což by průměrně bylo, teda dejme tomu, nějaký 4 000 na bitvu, což je hodně pěkný. A uvidíme, jestli s nějakým jiným tankem se nám to podaří překonat, protože tohle je fakt extrémní poškození a nejsem si úplně jistý, jako jo. To VKčko fakt pro zbytek této série nasadilo tu lačku extrémně vysoko. Nevím, jestli se nám to podaří s nějakým tankem překonat, ale uvidíme. Vzdávat to určitě nebudeme, že jo? třeba další tank, který společně otestujeme i na bojišti a řekneme si něco o něm. Překoná VKčko, i když teda to by musel být docela velký zázrak. No, jaký další tank se mi po VKčku dostal do garáže? Nechte se překvapit. Jaký další desítkový prémiový tank to byl? Ode mě to prozatím z tohoto videa bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám dnešní video a začátek této minisérie líbil protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten like, uděláte mi tím velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohle video můžete sdílet a nebo se můžete přijat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům a tím mě mega moc podpořit. Napište mi nějaký suprový komentáře a já se na vás budu těšit zase u dalšího pokračování této minisérie. Zatím se mějte a zatím. Čau!